Od počátku prázdnin je uzavřena půjčovna pro dospělé čtenáře Sokolovské knihovny v místním zámku. Důvodem je právě probíhající rekonstrukce tohoto oddělení. Rekonstrukce přijde na asi 500 000 korun a financujeme to ze svého rozpočtu. Poslední větší opravy se v Sokolovské knihovně uskutečnily v roce 2000, kdy byly v dětském oddělení zrekonstruovány elektroinstalace a podlahy. Vyrovnání podlah a výměna krytiny nyní probíhá i v půjčovně pro dospělé. Čtenáři se kromě toho mohou těšit i na nové dřevěné regály na knihy. Důvodem k výměně regálů bylo to, že ty stávající nevyhovovaly bezpečnosti, padaly z nich police a také to, že byly příliš vysoké a menší osoby nebo starší osoby se tam k těm knihám ve vrchních regálech špatně dostávaly. Pokud vše půjde bez komplikací, mělo by být oddělení pro dospělé otevřeno opět od začátku srpna. Čtenáři ale musí počítat s omezenou provozní dobou. Přes prázdniny už několik let máme upravenou zkrácenou půjčovní dobu, kterou si čtenáři můžou najít buď v novinách, anebo na našich internetových stránkách. Sokolovská knihovna má v současné době zhruba 3000 čtenářů a její knižní fond čítá kolem 130 000 svazků. V oddělení pro dospělé čtenáře je přitom ve volném výběru k dispozici 32 000 knih.